tak v tomto videu by som asi pôjdem hrať, čo ja viem, Bedwars možno. Hľadám pojmové, tak nevidím nič. Viem, že to ten boost ale ako mne to štve. No takže to by mal byť Bedwars. Toto vyskočenie nemusím robiť, len ja to neviem prečo robím, ako sa to bude nie, kde je ten portál toto. Ja si nejaký vyberiem? No asi ne. Takže tu začíname, dúfam budeme nejaký viac učiť. Nejaký dôvod mi to nefunguje. Game, good game. Do koľky sme tu vlastne? Už 4 mám pozrieť, no ale beriem to na bloky. Robím to na takto základný. A je ten blok, ale ten nôž. Už pôjdem to na speedbridge, ale... A potom ďalej ide speedbridge, ale on nevie speedbridge. Nie, on je inteligent. On chcel zrobiť speedbridge, ale on nezomie. To je fakt múdrý ako hráč, no. Niekoho hráča zabíja, aby on mohol robiť speedbridge, no. No, tak to bol veľmi inteligentný, ja som to tiež umel, takže to je no. No, ešte jeden duo. No, dobre. Spam tady. Sem. A idem. Čo to robí toto? To sú inteligentní a potom... Tak koukám ještě, že to je. Já jen to na... To je emerald, ale ještě teď jsem se tam taky nedá na nič. No já jdem pane na kola, jo. Já ujdem. Ale mám to na ochranu, takže to na nič. Pravděpodobně po mně jdou, takže... Ty ten... Já jsem to dal kvůli tomu, že... Mám pocit, že to jde. No tak to asi obecně se vám dovolí do čeho, prešel. Takže toto mi bude. Já si myslím, že tam nemá obranu. Tak on tam má čo to robí a... Keď sú inteligentný hráč, no. Zablokovali. A ty predsa nemáš... Ale tam daj vodu! Ale to je jaká dobrá obrana. Jo, to si neuvedomil. Lebo to ťa oddialuje od toho, keď to ničíš. Takže a vlastne pomalšie nič. Ale vieš, to už je to natáč. To je svetec. Neviem, to viem. No, ale to som jedno dať, ale ja som mohol sa savenúť, ja som vedel tej témy. Nedám. Ale vlastne ja som tedy, keď som specál, tak ja by som si mohla ako keby pozrieť, ako mal oni obranu. So zoberiem tady asi toto, potom TNT, potom by som bral ešte meč a možno ešte nejakú voľbu. Ok, tak ja už idem. Co sa to robí? Ale aspoň, že sa to z boku dá tak obísnout. Mňa to tak štva. Ja idem k tým červeným asi. Tak sú už len dvaja. To sú prešení. Nie som ťa na 10. Tak super, zničil som im posteľ a to je všetko, to je jedno, proste som im zničil posteľ, to je najdôležitejšie. Ok, respawn, 15. Všetci budú vás, to bude čo stále.
Został Obranie po prostu. Okej, tak to dał jakieś powodu. Nie, to gazić. Naprawiać? A to jsme jediný, který mám. Aha. Tak potom jakože super. Hej. Dużo emeraldů. Mám jeden emerald, no, super. Nevím, to jsou červený, ale kolik já jsem myslel, že to nedám. Vím, ale musím jich zabít, musím jich jako zabít. Když tam je bloga, taky splním. Někdo se myslí. Diamond bloky, ale nikdo. Kolko ještě 7 sekund, dokud to budeme ty modrá blízka, červený. Tak mám diamond. Teď jako česka by měla být. Nevím ničeho, tak to je na nič, protože jsem česka. To značí se craftingy. Moudrost roka. Dať 1000 craftingů, a i když to nějako generuje ta hra, takže to jako není, že ty hráči budou tak moudrý, ale mají malou zničenou postěl, nebo nemají. To je poslední červený. Takže má unikavý exit. Poslední červený, takže uletěl. Na 12 hapok. Vyzerám dlouho. Ale to tak je. Už parkuji. Říkaj, první parku. No tak jako, ale aspoň jsem tam vodka dole. Kam tak to běží, tak tam běžela oka. Jsem tam jistě ono. Berem kameny sword a bloky, ještě ne bloky, tak ok. Tak bloky a tente. Ok. Nie, kto zastavil vodu? Tak když zastavil vodu, no tak to je nějaký velmi inteligentní člověk. Bacha, zelený útočí. Nevím, to jsem si všiml, že to útočí ten týpek. Tady dám takto a on tady spadí a já trachám. Ale co to bylo? A ty moje s ním. Jeden žlutý. Tak já získám ty ty. Já jdem tady. A slyším zelený, hej. Mám. Toho porazilo zeleného tam. Já tady budu mít taka, aby se mohl získat nějaké ty bloky, alebo armor by se to malo vědět získat, no. 40 iron, 12 gold. Tak to získáme 12 goldu za chvíľku. Tak teraz mám 12 goldu a tím jenom musím mít jednu jedinou. No krása. To by mal být něco upgrade, no ale tohle to nějak dáme. Ok, tak já mám nějaký veľa ironu, tak to si koupím toto, kamení 7 goldu, no. Už jsem poslední hráč. No já si koupím ještě nějaké TNT, no a to dám do český verejní, no. Tak to krásně vám to dám iron. Můžem jít. Nesleného. Iba jeden už iba hráč. Ano. To je zelený týpeček. Nemyslím si, že nás porazí. Jedině kdyby byl velmi kolano. Na rozdíl od mě, ho by jako velký nůvnu, takže... Tam tak to fajtí. Týmon. Proč se mě... Aha, já nevím. Uj, I'm flying! Uj!